protože takhle moc se to bude říct. No, to bude dobrý, to má na to, aby to jelo. Ale budu takhle postupně zrychlovat. Se to ještě vyprimuju. To je můj koloměr, to je sice normální. Já furt nevím, na kterou stranu má věc, ale hele, kam poukázu ten úplně. To je takový, hele, pobětřivej, pojedu zleva doprava. Tak, na rolu se až na přílohu, na konec. A postupně budu zrychlovat. Když se zařeju pneumatiky, a do háje. Dobrý. Tak jsem zařadil pneumatiky. Dobrý. Mám to pod kontrolou. Já se vrátím. To tam nerovnosti teda, jo? Tak, to je ještě jednou. Dneska jsme se opět ocitli na Masarykově okruhu, protože ta cílová rovinka je úplně nejlepší místo, jak vyzkoušet model. I když nemusí jet top speedem, když potřebuji jenom vyzkoušet, jaký jsou hranice toho podvozku nebo zrychlení jeho, tak prostě ideální je mít rovinku bez nějakých bariér, parkoviště. Toho se bojím, jak čert kříže. A tak jsem si řekl, že vyzkouším ne jak rychle pojede Yokomo GT12, které je teďka velmi oblíbenou kategorií v rámci závodu Mibosport, ale jaké jsou určité hranice toho podvozku, co se týče lability. To znamená, my víme, že s motorem 17,5 v Zero Boostu nám to auto jelo kolem 45 km za hodinu. I když jsem tam dal těžký převod 3,9, který mám teďka tady, tak mě auto v bosonách na dráze jelo krásně, rovně bylo čitelný, samozřejmě ty zatáčky už se museli prožít citem. A proto jsem dneska přišel na okruh, abych zkusil rozjezd a zrychlení toho auta s motorem 3 závit. Já vím. Ještě mě nechte domluvit. Nebylo to o porážení nebo o dosažení top speedu 130-150. Tam šlo o to, jak je konstrukčně to auto dělaný a jakou zhruba tou rychlostí může jet, dokud je plně ovladatelné. Ano? To znamená, já jsem si nabil baterky, já vám za chvíli ukážu celou to, tu elektroniku, to osazení, které zapůjčila společnost Mibosport. A prostě jsem šel na padok a postupně jsem akceleroval a když už jsem cítil, že by to auto na to nemělo, tak samozřejmě odstavím. Plný výkon jsem tam úplně neměl, nicméně ten pokus skončil tak, že se roztrhla pneumatika. Tady vidíte, že nám vlaje, zároveň nám to vzalo trošku té karoserie zadní. Fakt je ten, že ty zadní pneumatiky soft, které jsem jel na tomto testu, jsou velmi měkké, takže se při těch vysokých otáčkách, a vy to uslyšíte na videu, začnou zřejmě nafukovat a díky tomu, že tam není příliš moc prostoru, tak když se i nafoukne do stran, tak nám to chytlo pravděpodobně o tu karoserii. Prostě jasně došlo dokonce k přetržení té vnitřní vložky, té spevňovací. Takže v podstatě škoda na autě byla taková, že se nám ta pneumatika chytla a pouze nám došlo na střechu, to se slepí a jinak auto vydrželo. Jakou rychlostí jsem jel v tu chvíli, nevím, podívám se za chvilku na GPS a jestli to bude 90 km za hodinu, tak je to velký výkon na tohle auto, protože v 1:12 je 90 km za hodinu, si myslím, není žádná ostuda. Nicméně pneumatiky by musely být asi mechové, kdyby se chtěli lámat rekordy. Takže, tady tento podvozek, nevidíte, že v celku všechno funguje jak má. Já se podívám na tu rychlost. 111,1.
jelo Yokomo GT na Masarykově okruhu zhruba ve 3/4 výkonu. Pokud by ta přední pneumatika nepraskla, tak to auto bylo furt krásně řiditelné. To ostatně uvidíte na záznamu, který jsme pořídili před tímto rozhovorem. A jak si vidět, i v těch 110 to auto jelo krásně rovně. A to je dneska mírný poli větru. To znamená, kdyby nedošlo k tomu poškození té pneumatiky, což nám tady zebralo i část kapoty, což je jak ve skutečním GT, že jo? Tak si myslím, že to auto je konstrukčně na poměrně hodně dobré úrovni, protože takový prcek, aby jel 110, si myslím, že to není špatný. Jinak, komponenty. Digitální servo Savox SH1250 CMT klasika. Regulátor zapůjčila společnost Mivo Sport, je to Speed Passion LTF 2.0 Pro, takže pozor byl hlavně v Zero Boostu, aby jsme neřešili odpájené kabely. Motor Nosram Storm Evolution 3 závit a k tomu zapůjčená baterka Yokomo, pardon, LRP 4400 až 100 C zatížení. Myslím si, že to auto opravdu není špatný a pokud se s ním bude jezdit ta kategorie tak, jak je nastavená, tak tam vůbec se nebojím o to, že by se něco opotřebovalo nebo že by se něco kazilo. Takže když už to zvládne takhle krátkodobě zátěž, tak si myslím, že to auto má svůj potenciál. No a pokud bychom chtěli jet rychlejc a dosáhnout toho požitku maximálního výkonu, tak jedině na jiných pneumatikách nebo na mechách, protože tyhle pneumatičky jsou opravdu, opravdu velmi měkké. Podívejte se, jak jsou opotřebení, skoro nový. A tady je vidět to šílené opotřebení, jak dostávali v té rychlosti prostě zabrat. To znamená, možná předky ne, ale zadek, kde je největší krouták. Ne, prostě pneumatiky, dneska to skončilo na pneumatikách, ale nejeli jsme, opaku nejel jsem úplně plný výkon, jel jsem tak 3/4 plynu. Stále jsem postupně zrychloval, bohužel se stalo tohleto, to je daň, ale myslím si, že jinak opravdu dneska to dobrý výkon. Takže děkuji firmě Milospot za zapůjčení komponentu. No, dáme pneumatiky, sletíme na stůl a můžeme pokračovat v klasickým štoku. Tak, to je hodně dobrý, to je hodně dobrý. 111,1. To jsem nečekal. 3/4 plynu. To je dobrý maso. No, jako je.